Vážené dámy, vážení pánové, drazí spoluobčané. Já jsem samozřejmě původně, když jsem si připravoval proslov na tuhle speciální příležitost, tak jsem měl v úmyslu hovořit o úplně něčem jiném, než budu hovořit dnes. Tohle, co se tady děje, je prostě jedním slovem naprosto nedůstojné. Víte, když si vzpomenu na ten rok 1989, byl jsem tehdy ještě mladý kluk, ale můj táta v podstatě konstantně bojoval proti tomu režimu a obrovsky mu vadilo, že jsou tady dvě kategorie lidí. Jedni, kteří mohou téměř všechno a druzí, kteří nemohou vůbec nic. My jsme se okruhem po 35 letech dostali na naprosto stejné místo, ze kterého jsme tehdy vyšli. Já jsem nicméně rád, že se to stalo, protože pokud občané potřebují otevřít oči, tak nic lepšího v současné době snad ani nastat nemohlo. Paní Černochová nám ukazuje svou aroganci moci, paní Černochová nám ukazuje to, co je zjevné už poslední 3 roky. Že tato vláda vnímá tuhle nádhernou zem jako svůj vlastní majetek. Oni se tak k němu chovají, oni to tak cítí a oni jsou přesvědčeni, že mají právo nás tam nepustit. O co absurdněji to vyznívá tato skutečnost, že lidé, kteří desítky let bojují proti fašismu a nacismu, nemůžou uctít památku popravených studentů přímo u jejich památníku. Za současné situace, kdy prezident Petr Pavel jde položit květinu památníku na Národní třídu, přičemž on byl sluhou toho režimu, proti kterému se v roce 89 občané zbouřili. Občané se zbouřili autenticky. To, že následně jim byla ta sametová revoluce ukradená, respektive byla dopředu připravena, že budou pouze zneužiti, je věc druhá. Ale ta touha po svobodě, ta touha po jiné cestě, než jsme do té doby kráčeli, tam byla zjevná. Bohužel z té cesty jsme sešli. A v tuto chvíli bychom si skutečně měli připomenout odvahu studentů, kteří se nebáli postavit nejzrůdnějšímu režimu, který kdy spatřil světlo světa. Oni věděli, co riskují, a přesto jim jejich země byla natolik drahá, že byli připraveni obětovat svůj život. Moji předřečníci hovořili o 9 popravených studentech. 1200 jich skončilo v koncentračních táborech a přes 15 000 jim nemohlo dále studovat. Bylo to na základě výnosu Konstantina von Neurátha, jenž dostal přímý pokyn od Adolfa Hitlera. Tehdejší protektor spravoval naše země ve jménu zájmu Německa. Byl nám nucen silou. V současné době, v roce 2021, jsme si jiného protektora, bohužel, zvolili sami. Je to člověk, který tady v současné době nereprezentuje zájmy občanů, nýbrž pouze poslušně plní pokyny nové 4. bruselské říše. A věřte mi, že ta říše není o nic méně nebezpečná než ta nacistická. Pouze její metody nejsou brutální, ale velmi sofistikované. A já jsem přesvědčen, že ten odkaz o něch studentů, kteří položili život v boji za naši vlast, nás zavazuje k tomu, abychom stejnou odvahu projevili i my a v roce 2024 se postavili novému totalitnímu režimu, který nám ani neumožní uctít památku našich hrdinů. Je to náš závazek a já pevně doufám, že jim dostojíme a že zvládneme tuhle vládu co nejdříve poslat na smetiště dějin a že za rok už se sejdeme znovu zpět u toho památníku. Děkuji vám za pozornost.